oči. Hlasivky mě možná prostříkneš nahoře, no ale to je jenom tak mezi náma. Hele, vaši přátelé, já mám zkušenosti. Vy všichni znáte třeba... Už zkušenosti, ty jsi starší než Macouka, dej pokoj. Vydělejte tady na mě makrýně. Ale já jsem třeba... Já mám úžasný příhody, nebo mě přijdou úžasný ze života, protože člověk vypráví vtipy. Budeme Většinou, já nevím, jak chceš, ale člověk většinou vypráví vtipy a když vystupujete někde příliš často, tak samozřejmě ty vtipy málo kdo vám řekne nový. Takže už se soustředíte na ty opravdu životní historky a já mám krásný příměr, to jsem tady řekl. A teďka, když tu na mě mluvíš tímhle dialektem, jo? Já to znám, protože já kdykoliv vylezu na Smíchově z baráku, tak já mám výhodu. Dobře, rozmětáš ho? Ne, mám to strašně jednoduchý, připadám se jako na dovolený. Pač tam máme tak černo, že si můžu vybrat mezi Itálií a Tureckem. Zadarmo. A já vám řeknu asi v průběhu večera všechny 3 příhody, ale jedna se mi stala teďka v neděli. Vážení přátelé, já jsem takový nekulturní barbar, protože mě moji přátelé vytáhli v neděli do divadla. Bylo to úžasné představení v jednom nejmenovaném divadle. Řeknu vám, jak se to jmenovalo, proto jsem tam šla, do večer pro buzničky. Ježiš. No já myslela, že to bude něco pro mě. Je taky představení, jo? No jo, ale tak to je jedno. A vážení přátelé, my jsme jeli, já občas jezdím i dopravou městskou. Na černo? Ráda náhodou. A my jsme jeli 9 a na zastávce hlavní nádraží nastoupili naši spoluobčané, opálení. A teď my jsme tam byli s tou partičkou naší a teď najednou se ozvalo. Tyhle, nehrál si ve filmu? A já jsem říkala, ne, mě se lidi pletou. A zase se ozvalo. Tyhle, já by Majorovi Zemakovi.